to zábava, že? Proč to jdeme? To je taková pouť vděčnosti za povolání. Každý z nás dostal povolání od pána. Pán si ho povolal a my jsme odpověděli a jsme vděční, že nás slabé povolává a že na nás pořád spolíhá. A my se můžeme opřít do něho a tak mu za to poděkovat, no, těma to, aspoň těma 60 km, no. Takže to je taková krásná pouť. Já jsem vděčný, že to pán Bůh se mnou ještě nevzdal, no. Máme spolu 18 let krásnou manželství. Pán Ježíš je na mě hodný, ale já tak občas jako zlobím, no. Že jo? Víc jak ta sestra ne, ale já cesta plná dobrodružství, plná zázraků, plná nečekaných překážek, ale plná důkazu, že Bůh je vždycky větší a že jeho vítězství je jisté. Po opuštění areálu máte vstupenku do nebe neplatnou. Ne, do nebe to platí, musíme být dvakrát tu jízdenku a valíme do nebe. A je potřeba děkovat, protože když děkujeme, tak to naše lidské srdce se rozšiřuje ještě více k tomu, abychom prostě přijali jeho dáry, boží dáry, které pan Bůh dává nám nejenom proto, abychom byli my sami spokojeni, ale především, abychom sloužili v církvi. Důležitá je ta cesta. To, co děláme během cesty, to, že jsme spolu, ta naše společná modlitba, to, že můžeme sloužit sobě navzájem. Myslím si, že velice je důležité i to, že sobě navzájem se otvíráme. Během poučí totiž to, čiho dovoluje odhodit ty masky, které často máme. Prostě člověk neudrží tu masku a naprosto ukazuje svou pravou tvář, která je opravdu nejhezčí. Přiznám se, je to náročné, je to pořádný výšlap, ale atmosféra je úžasná, všichni jsou plní nadšení, akorát velká převaha žen teda, jak to v církvi bývá. Ale my jsme to chápali jako že vděčnost díky Bohu za dar povolání, třeba už jen 23 let v řádu. Tyto dny jsem vstupoval do noviciátu, takže dneska jsem to uvědomil, co všechno za ty léta, co mě pán dal, kolik už toho jsem dostal a že to, co jsme opustili, je úplně minimum. Tak moje cesta řeholním životem už je dlouhá, musím říct, protože jsem vstoupila do kláštera ve 14 letech a vlastně je to podobné jako tady na téhle pouti vděčnosti, že tady se mě občas, protože mám tady vpředu ten úkol, jestli jede auto nebo nejede, se mě ptá, kam dál půjdeme a já říkám, já nevím. To ví ti, co to jako vedou a mají GPS a já prostě nevím. Tak, že jako pán Bůh mě vždycky někam vede, občas je to z kopce, občas mám už dojem, že ani nedojdu, pak najednou nějaký krpálek, s kterým jsem nepočítala a když jsem nahoře, tak je odpočinek, jako byl tenhle dobrý oběd, pak zase jdeme dál. Thank you.
Je možné být dnes svatým? V čem to spočívá? Ten důvod je prostý a jediný. Být s Bohem pořád navždy. Pro mě, jak jsem to řekla, že základem té radosti je víra, jako vědomí i zkušenost tím, že jsem Boží milované dítě, že mám domov. Mám být někomu vděčný. To není nic, co by člověka mělo pokořovat. Naopak, ale já jsem závislý na bratřích, na Bohu. Kdo ne na Bohu, tak ať si tomu říká, jak chce, ale my lidi jsme závislí. Takže od té doby vím, že Bůh existuje, že existuje jako osoba, že má konkrétní tvář, že to je prostě Ježíš. A že ať udělám cokoliv v životě, tak on mě bude vždycky milovat. Mě to kráčení po duchovní cestě, to očišťování, to poznání i duchovní, má vlastně vést k tomu, abych více přilnul ke Kristu, který mě potom uvádí do reality tak, že vlastně to podstatné je se vydávat v lásce. Člověk, který uvažuje o povolání, k tomu potřebuje to Boží volání. To znamená, že ta iniciativa v povolání je vždycky nejprve u Boha. On je ten, který někde vkládá do srdce tu otázku, nebylo by to pro mě, nebyl by zasvěcený život pro mě. Pokud se doptávám na Pána Boha, tak budu znovu a znovu objevovat, on je kritériem krásy. On je plnost úplně všeho, čili i krásy. A já, když se s ním budu ve svém životě setkávat, on dává šťávu tomu mému životu. Zvedám své oči k horám, odkud mi přijde pomoc. Pomoc mi přijde od Hospodina, který stvořil nebe i zemi. A už je to na zemi. Objevovat nové prostory, kde Pán Bůh je právě přítomný, je si myslím jako cnost mladého člověka. A nemělo by se mladému člověku v tom bránit. Člověk z toho má strach, jo, když žiješ celý život ve víře, takové té tradiční, tak máš strach z toho, že najednou zapřemýšlíš a zjistíš, že to pravda není. A já jsem se rozhodla tu otázku si položit tehdy s tím, že kdybych došla i k názoru, že to pravda není, tak jsem ochotná jít za tou pravdou, co poznám. Život naplněný dobrými skutky, já věřím, že prostě nebude zamršený, i kdyby byl třeba nevěřící nebo měl malou víru. Věřím, že nakonec k Bohu dojde. Proč chválit Boha? No prostě kvůli tomu, že on je tak úžasný. A jestli Bůh je tak úžasný, tak to je nějaká spontánní reakce. To není něco vynuceného, ale prostě když já poznávám nekonečnou lásku, nekonečné milosrdenství, tak prostě člověk jako otevírá pusu a si říká, wow, Bože, jsi veliký. Pro mě věrnost třeba v modlitbě je velmi důležitá už kvůli tomu, že mě nese v té chvíli, kdy jsem unavená, kdy se mi vůbec nemusí chtít. Ale ovoce té mé věrnosti je pokoj. To, co my právě jako křesťané můžeme přinést lidem, že jako všichni ostatní dělám boty, jako všichni ostatní prostě občas se mi věci nepodaří, ale právě co? Bůh a Kristus mi přišel ukázat, že je tu někdo daleko silnější než moje boty, moje hříchy, moje limity. Amen.